ale podle ohlasu ostatních měst mě schvalujou. Tak posoudíte sami, no. Hlavně, když jde Filip? v 10 kol, měl vyplý mi krák. Filip, no jo. Filipek. Tak to já v tomhle tom taky, ale... Ale myslím, že bot za Jo, já byla takový. bot ze skáru. A teď si vezmu MG snipu. Jo, jo. A já mám MG. Jako ještě ne, ale mám ji nachystanou. Jak to? No, tak to se musím snažit. Vesper, ty jsi nahrávala i to předtím. I to předtím? Já se bojím. Bojila ti hlavy? Co? A ten Co? Kolik toho chce? No tak to ne, pan. OK. Já to zkusím vyndat na tom jedu, já to zkusím být dřív. Zase vybíjáme. Kdy mě vybíjá pivo. Pivnice. No, pivnice. Na to moje halka. Jsem trošku dostilovat. Jo, jo. Ne. No tak příští jdeš s náma. Tak já to tak, nevíš, tak, tak já jdu s ním. Tak já jdu s ním. Nevím, to Jo. A to jde, jo. Vy už, no, to je jedno. Jeden minus. Druhý pivnica. Motherfucker. Stačí sundat toho prvního zvedka. Tího. Těha. Ty vole, proč jdi úplně na okažení, jsou dveře? Jo! Já ho minul. Hangáru. Hangáru, mají ty. Nevyběh to, no. A vybíhá. Hezky. To už jsi říkala, kýčou. Jau, vidě. MG no. On si vytáhne engine. Já jdu do pivnice. OMGina! Na to čekám celou dobu. Ale hlavně tady tady zletek. A kde si ty mácku? Bude na midě. Aha. V hangáru vyslej. A ten Čech. Nice.
Jemu není vidět hlava, a on mi dá. Aha. To je kouzelný. Já jsem mu napsal. Komu? Přes, nehovi. Dá za to aha. Jak udělat si prdel, že nejdu letí až ke mně? Asi já nevím. Nějak musím vyndat. Pěkně. Pičo jedna. Au, auto jsem si nezasloužil. Aho, flash do očí. Dobré. Hej, a má úplně stejnou MG jak já. Fire is forever. Jo, Whisper, kempy, více. Dostal hit. Nejdu. Nevím, nevím, jak mě viděl, ale na midu dostal hit. Co? V hangáru. Tako fuck. Jo, jako fuck. V hangáru přístav. Jsem Gino. Špatný chat. Marko, vážně, Mike, my se uklidí. Tak, teď to tam spray. Já taky ne. Já taky ne, ale chci si ji koupit. To je hezký. To jo. Okay, nic se. Dostal hit. Ty vole. Já ji nezabiju. Počkej, bacha. Já se jsem schopný zabít. Asi nějak takhle, no. No tu MG mají od vás. To je kotva. Jo. Teď jak ice ball. Co? A jenom do ní. Do toho, Narcos. A jo. Dej jim zabrat hajzlu. Vybíjá bejt. Zada. Poslední je ta kurva nahitovaná žena na pistolku. A kde je poslední? Na jich. Na bejzi. Můžu jo, není to. Jo, není tam. Ještě furt nešel. Teď jde přes mid. Až teď. Říkám, že je přes mid.
Hezky, hezky. Protože já jsem zůstala na mrtvole, mě to nepřehodilo. Já si jdu na schody. Tak co narkoz, jak to jde? Jo, pojde. Za dveře. No i běž, někam, kde můžu prostřelovat zdi. Není, teď jsem to tam prostřílel. A teď jsem hitoval co? Do pivnice šnipa nebo něco. Asi, tak, promiň. Dva na medu. Budou vybíhat. Ne, ne, dobrá. Ale i dva na medu, bude. Já jsem s ní nehrál, abych se jakože přiznal asi tak rok. No ale úplně, co? To jak je? Díry a úplně. Jo, jeden tam je. Ahoj. Na spawnu u nás. U nás na spawnu stává tam. No jo, asi jste to. To teď dohráli? Ne. Ok. Proti desantýře na biolabu. S MG na mám. Ona. Máme tu dva mid a jeden juz na. Jdeme z schody. Budete do díry? Ten byl od pivnice. Ten byl od hangáru. Ne. Kde? Dobře. Namíka nemá lagy, namíka rádky. Se do toho dostávám pomaličku. Pomaličku, ale jistě. Vyskore to... gratuluju, jsi černá Mikou. Jsem to dneska ještě nezá. Jsem to dneska ještě nezá. A poprvé a naposled. Za betonem po kamení. Dobře, promiň. Budeš vždycky první. Za mnou. Tak promiň. Je dole nebo ne? Není. Ne. Já jsem si to zkoušel ve full flashi, no. Chceš pomoct? Někdo? Mám jednu hlavu. Ano? Ty kokso. Doleva. Na snipu teď. Hezky.
Ale to se zvazování pomáhá. Píšu k ním, už píšu třeba. Jo, jo. Ale, komu píšeš? Jak ti řeknu to? No, Phantom 163 a Czech. Tak další bod, to zanek. Všem. Zanek, budu tak jenom ty tři. Ten poslední stejně hovno hraje. Ne, já bude. Jsem byl flash. Dva jsou v Rigon, Rigon teda na balkoně oba. Dobré, píšo. Pěkně. Ten minus. Udíry. Pevnice. Dole v pivnici. Volku je nahoru v pivnici. Za dva ohák. Já taky ne. To je to dobré. To nervózní už. Šéf mi odepsal. Ne, ne, ne. Ale oni si vzali první MG-ny. Do prdele, za sklem, za dveřma. Za dveřma. Na MG. Zbývá. Hezky. Roman, jako zbývá. Počkej ti to teď. Ale... Ty. No. Ještě to nevzali, no. Pěkná. Ta sedla. Pěkně, pěkně, pěkně. Ty. To bylo. No hele, penízek jsem dostal nějaký. Co to je zas? Jo, už se mi nabíjí sluníčko, se mi líbí. User left. Byl jsem vyloučen.